Včera večer se mi zdálo, že herečka Mia Farrow byla vysvěcena na kněze. Ještě jsem neřekl svůj neovlivněný názor. To je pravda, neřekl. Bože, já jsem v háji. Já jsem snad úplně blbej. Ne, přestal jste se ovládat. Ano, přestal a jsem rád. Kněz by se měl umět ovládnout. Já jsem rád, milován, dává mi to hřejivý pocit. K čemu je to dobrý? Nevím. No a teď jsem zpátky, abych poslouchal nářek. Začneme.